hrad byl v obležení vojáků. Netradiční dětský den připravili organizátoři na hradě Cheb. Pro všechny malé návštěvníky nachystali branou výchovu s britským vojskem Komandos z druhé světové války. A nahoru! Dolů! Nohy! Používej nohy! Zadek dolů! To je ono! Zadek dolů! Tady, tady k dalšímu. Pojďte ale. Rychlejc. A k dalšímu, jdeme. Zpátky. Tak a teď nahoru do kopce a dotknou se přilby. Pořádně. Tak, lezu do toho kopce. Lezu. Ratolesti, které měli odvahu a nezalekli se vojenských úkolů, tak museli projít nejrůznějšími překážkami. Děti si v prostorách hradu vyzkoušeli disciplíny, které museli opravdu vojáci Komandos za druhé světové války absolvovat. Malí návštěvníci si vyzkoušeli přijímač se vším všudy. Od pořadového cvičení přes plížení se dostali ke střelnici, kde se snažili strefit do terče, útočili také bodákem na nepřítele. Děti a pravděpodobně i jejich rodiče tak zažili neobvyklou neděli na středověkém hradě s příslušníky Komandos z druhé světové války. I když se na jiných hradech věnovali zejména oslavám výročí narození Karla IV., ani na Chebském hradě si zoufat lidé nemusí. Během dalších týdnů se totiž připravuje hned několik akcí, které se Karla IV. Budou týkat. Jednou z nejbližších je Vivat Imperator, která se na hradě uskuteční od soboty 18. června do neděle 19. června. Budou to vlastně rytířské slavnosti spojené s turnajem středověkých válečníků. Na největší hradní slavnosti k poctě otce vlasti se mohou lidé těšit v červenci.